Veroniky Turečkové a zvolněno má Viktor Ašundlík, Campino, Bon Equiclub Louny, připraví se František Stružínský, Gabriela Saláková a Tomáš Hůlka. Ale já bych chtěla vidět, kde jsou. A hlavně bych si chtěla vidět. Jo, také. Campino je 8letý Holštín, Pokon Kosmos. A Aneta. To se mi bude říkat myšička. Koukej, ti ukážu, co mi na Messengeru napsala, jo? Sofie 5.